přímo za dělem neleží nikdo. Protože zpětný ráz může dělo odhodit a může vám spadnout na hlavu. Všichni kromě střelce. Jediný střelec není zalehnutý, takže to nebude pálit. Ale v okamžiku, kdy zaběhne, zapne odpočet, přidá se ke svým ostatním spolubojovníkům a zalehne opět někde po stranách děla. Klidně musíte ležet i dál, nemusíte ležet hned vedle něho. Časovače děl jsou nastaveny na poměrně dlouhou prodlevu. Vy se nemusíte bát. Další věc. Při střelbě nemyslíte nikam směr cesta. Protože může za vámi jít další bojová skupina, nesoucí dělo, a nebylo by zrovna dobré, kdybyste ji zasáhli. Tentokrát spolupracujete. Do davu lidí taky nemíříte. Míříte ideálně do svahu. Další důležitá věc, kterou dostanete a budete mít sebou a budete mít 10 minut. Ne, máš 10 minut. Dobrá. To v případě, by se dělo vzniklo. Střelec musí mít připravenou vodu vedle děla. Střelec upozorní zbytek týmu, že hodlá střílet. Hodlám střílet. Tým zalehne. Připraví spadně. Mají všichni otevřený pusy? Někdo může být tady otevřený. Vytáhnu tady tohle. Čáradlo. To je video. Nabijím. První zkusím, jestli se mi podaří škrtnout. Nepodařilo. V tom případě volím zápalku. Zápalku musím přikládat zezadu, pokud možno opatrně. Nesmím ji zlomit. Nepřítel nespí. Nepřítel nespí, já vím, no. Když vypalíš, tak už je tam na to. Tak jdu si. Ta sekvence má 10 minut. Připravím se. Pozor, teď. Zlobím další. Ještě jednou vám opakuje, nesmí zlomit zápalku. Nesmí zlomit zápalku. Vysáte zápalky, budeme střílet střelce. Pořádně si vyberte, kdo z vašeho družstva bude střelec. Na každou střelu máte pouze 3 zápalky. Pokud selžu, teď jsem v kelu. Vytáhneš novou střelu. Po výstřelu musíme vytáhnout zbytek nábojnice. Kam jsem dal to špáradlo? Dobré vědět. Vezmeme špáradlo, vytáhneme zbylou nábojnici, nalijeme vodou. Jsme skončili přesně před začínou, takže... Děkuju. Na postel, dole vás stačí. Kum. Že budete muset změnit velikonočně, jo? Koukám. Jo, ale já budu. My nemáme to šťouchátko, my ho máme v ohně. No já pro ně nebudu, že jsem tam... Dělo k zemi, budete mít čas ho vytáhnout. Teda, dojít si pro něho. Položte dělo. Dělo položit. Raz, dva. Dělo položit. Počekaj, jsem dal si na svého dělo. Na vytahování. Tak já se ponosím.
háček na povýšení štoupáku. Aha. Tak to jsem neviděl. Teďka proběhne. Může tady zapíknout do dělu. Může být aby nesplanula. Hodlám pálit. Já u toho nechci ležet tak blízko. Tatky, ty už já to nechci, co to bude dobrý. Jak pomazí? Je po něm. Lucko, zacpaný uši, otevři vám ústa. Já nejsem u nich v týmu. To nevadí. Počkej, teď to vydělám. Říkal jsem případně zneškodňovat to, jo. Zneškodňovat můžete přímo v hození, budete nádobit vodu. Pojď to smrdí. Teď tam asi ještě nehází, než to nádobí. Tady to vám ještě nehází, no. Za to už může chytnout, když takhle čouhá. Paradlo máte pro případ, když to nečouhá. To tam nebudu házet, ne? Co? Ven tím škrtátkem. Prosím, pane stromistr. Hodlám pálit. Nezadělo. Počkej, já ho nejblíž. Já ho nejblíž. Máš zavřené oči. Zastavíš si ho ten. Bum. Yes! Si lidi, jak chcela vždycky utíká nejdál. Co má na starosti to? Já už se nezvednu. Hostnici o 90 stupňů otočíte. To je protiletadlová. Raz, dva, tři, pozdě. Máme anti-air. Ten střílet řidí, že kteří vyletí z hrade. Pojď nám pát. Raz, dva, tři, pozdě. Tam, že budu prohlásit, že hodlá pálit. Tak ho musí všichni posloukat. Určitě. Možná bych vám zkusil být zase. Jako Matouš to bude používat půl, ale... Už to hří? No jo, on mu utekl oheň. On si to zapálí to dělo dří. To je sirkama. Jsi poslouchal, že? Že nemáš lovit. Peťo, to máš jen na uši. Já čekám. Ježíš Maria Petře, by si další. Tohle se snaží stát vedle děla, ne před dělem.
tam máš tak jako akorát hluboko, zkus to strhnout. To je ono. To je prdlo, ne? Jo! Jo! Ta se povedla. Parádi.